No nazdar, vítejte zpátky. Tentokrát se nám předvede tým, který dlouhodobě je dominantní, který dlouhodobě reprezentuje Česko a Slovensko v EU Masters. Mluvíme samozřejmě o ESUBě, která se musela vypořádat s odchodem jejich kouče a se změnou line-upu. Já jsem tady, by the way. Koukám se tam taky. Nemá flash. Koukám se. Já mám flash. Nemá heal. Stanu. Tak jako já jsem to trošku mimo, guys, help. Možná to možná? Já to nemůžu, jako. To jsem dead. Můžu vypnout. Já jsem dead. To je pojde. Dobrá, má to Jarvan. Pod tím stole? Nemá flash bezkrank nemá flash. Já vlastně jsem nefajt, to teď další. Já jsem stole. Já to obejdu. Ten Aurel, hej. Aurel, nemá flash? Stanu? Ani učko nemá. Ale zabijeme ho. Jarvan, nemá stopwatch. Nice. Může slovy. Ezreal je... Bez emauk. Já bylám typy naspět. Ezreal je mojko mečko. Máš bojte, ne? Tak. Už se utíkejte. Jo, utíkejte. Bez emauk flash. A back. Lapa, Jarvana. Lapa, beru já. Slowly. Já utíkám jenom. Jedu dva. Můžeme jezdit dva? Můžeme jezdit slowly. Mám lampu pro kamel. Tak jezdit dva, dead. Dobré, to máme. Našel. Jesus Christ. Je ten blitz, kinda trolí, ne? Kinda, kam není? Tak mi do toho fašku. Nice. Jo. Tak můžu koukat. Tam nějaký otevřenkou dám, ne? Jarvan je na top, I think. Tak toto je jakože dobrá unlucky se teraz. Kam jsou top? Já ti půjdu na lampu. Já bych měl být fajn, já jsem fajn. OK. Hej, pušíme. Kukase. Nemá flash? Jo. Dobre, já tam jumpnem, to mi jedno. Máš tam lampu vnitro? Okay, nice. Komá, i flash ještě, no. Tady já trojíte na Vrolan. Já jdem idom. Kukase, Aurelon? Tanku. Taret. Ezreal, vytrou, úplně. Já jdu zpátky do fightu. Brojím si dať. Ten. Random ho doráží, jejky zabíjí Gornagala. Zůstává Huckleberry, kterého chaseuje Vondro. Dostává ještě štít stále, kajtu je healing a 200 let zkušeností. Tady bude stačit na ukončení zápasu za 25 minut. A to prosím pěkně zápasu, který Jesuba Ferligim prohrávala.